Forza Inter! Forza Inter! Právě se nacházím v Miláně, ve městě módy, ve městě krásy a ve městě, kde sídlí dva nejúspěšnější fotbalové týmy v Evropě. Inter Milán a tým, který tady vůbec nemusím zmiňovat. V Miláně nejsem poprvé, jsem už tady asi po pátý, protože jsem tady byl na několika zápasů Interu. Byl jsem tady, když Inter hrál se Spartou, na milánském derby, Inter proti Juventusu, Inter proti Hellas Veroně a dneska jsem přijel do Milána právě proto, abych se podíval, jak Inter hraje Ligu mistrů s Arsenálem. Ještě než začneme, nás čeká ale spousta práce, musíme si koupit nějaký dres a podívat se tady po městě, co tu vlastně vůbec je. Tak, teď je čas se prokousat davem a vyrazit do fanshopu Interu Milán, kde bych si moc rád vyrobil domácí dres se svým jménem nebo se svou přezdívkou. Doufám, že se mi to povede. Sem rozhodně nepůjdeme. Jdu dolů po schodech, kde se nechají razit jména na ty drezy, tak jsem zvědavý, jak dlouho budu dolů. Tak přátelé, vzal jsem dres konečně a necháme si na to udělat jméno. Asi si vezmu menší. Tak v shopu jsem strávil asi jenom půl hodiny, takže v pohodě, ale mám dres, tak doufám, že to natiskne všechno správně a dámy a pánové, neuvěříte, co se mi teď stalo. Je to prostě strašná náhoda. Já jsem teď na cestě domů a prostě proti mně jde bývalý interista Marco Materazzi. Ano, je to ten, jak dostal hlavičku od Zidana tehdy na mistrovství. Úplně random ulice, jsem daleko od centra už. A prostě Marco Materazzi naproti mě. Jsem z toho úplně mimo, jako fakt. Já vím, že možná někteří z vás ani neví, kdo to je, ale ty kráso. Tohle se budu pamatovat prostě do konce života. To je hustý. Takže toto by měl být dres s přezdívkou Selexino. Já mám pocit, že to povedlo, koukám. Od značek Ligy mistrů, na který jsem prostě jako musel jako přistoupit. To jinak nešlo. A konečně 2 hvězdičky, protože samozřejmě minulou sezónu padl 20. titul Interu. Dneska si to čestně vezmu na sebe a doufám, že to něco bude znamenat. Já doufám, že Inter dneska utrhne aspoň bodík, protože trošku si myslím, že Arsenal nás přejede jako Shinkansen, ale já doufám, že ne. Uvidíme. Jestli na tohle video kouká nějaký fanoušek Arsenalu, napiš mi do komentářů, kdo je tvůj oblíbený hráč. No a my konečně si myslím, že se můžeme vydat na ten zápas. Dámy a pánové, tak toto je stadion San Siro. Hrajou tady oba dva týmy, jak Inter, tak AC. Kapacita 80 000 neuvěřitelných diváků. Brečím při pomyšlení, že tohle chtějí zbourat a že se chtějí dohodnout na jiným, novým, menším stadionu. Je to fakt nádhera, je to fakt krásný. Dámy a pánové, tohle bude zážitek. Já jsem tady hodně hodin napřed, aby se mi náhodou nestalo, že se setmí a já bych pro vás nemohl natočit takovýhle krásný záběr při západu slunce. Je to nádherný. Fakt krásný. Doporučuji se sem podívat ještě dřív, než to zbouraj. Ty lidi, co jdou do 3. patra, chodí těma letubusama takhle dokola. Je to neuvěřitelný. Chodíme tam jak mravenci, ale je to fakt super. Je čas se zeptat lidí, kolik to dneska skončí. 2-1 for Inter. 3-0 for Inter. 3-1 Arsenal. 3-0. Maybe 1-1? 1-0. I hope it's 2-0. 2-0 for Inter. Yeah, of right? course. It's enough for 1-0. It's enough for 1-0? It's enough for 1-0 for you. 2-0 for Inter. Nice. Forza Inter! Forza Inter! Tak už mířím k výšinám tohle bláznivého stadionu. Prostě betonový šnek, prostě, který vede až úplně nahoru. Dámy a pánové, tady vidíte to, co je prostě té kouzlo. Tohle vás omám. Výhled jak blázen. Vidět tady zápas Inter Arsenal je splněný sen. Dámy a pánové, moment, na který jsme všichni čekali.
to, jdeme na to! Penalta konečně, let's go! Tak, je za náma první poločas, vedeme 1-0, gól do šatny, to je to, co jsme potřebovali. Ale jako musím říct, bál jsem se, že to bude 0-0, díky bohu, že jsme to prolomili a teď jenom doufám, že se bude střílet prostě. Další 3 body důležitý do tabulky, díky bohu, díky bohu. Inter vyhrál, nebyl to úplně jakoby match, který byl jako záživný, 1 gól, penalta, OK, ale vyhráli jsme, 3 body jsou doma. Teď nás čeká tak 2hodinová cesta domů minimálně. Dámy a pánové, toto je všechno. Inter porazil Arsenal 1-0. Já už jsem tady na letišti a mířím do Prahy. Dejte mi vědět do komentářů, co byste chtěli vidět se příště a mějte se hezky. Ahoj.